Ahoj všichni, vítám vás po 3 týdnech u 21. dílu z Gladiátusu a tenhle díl jsem se rozhodl natočit, jelikož, jak všichni určitě víte, proběhl event po té divoké farmě, což znamená, že na sebe můžete naházet tady dlen ty králíky dýně a sluneční runy. Já jsem na sebe teda naházal ty sluneční runy a dýně a koval jsem hlavně. Na cvičení jsem nic moc našetřeno neměl, protože jsem měl docela naspěch v práci, takže jsem měl jen nějakých asi 6 milionů, takže jako něco jsem pocvičil, ale nebyla to žádná sláva, ale hlavně jsem scháněl materiály a snažil jsem se už konečně ukovat červenou zbraň. Dával jsem kovat červenou zbraň se 79% úspěšností, takže jestli to na popátý nevyjde přes nějakých 50% úspěšnost, tak už se na tuhle hru asi vyseru. Upřímně, to se nedá, ty vole, už jsem úplně frustrovaný z toho. Každopádně, já už mám ukováno, jsem si myslím, a koukneme se, jak to dopadlo. Ještě si tady na sebe naházím nějaký vajco a pustíme se do toho. Takže tady ty útoky to ani nějak ignoruju. Vidíte, že ty lidi z toho speedu, co jsou, tak ty mě farmíte, jo. To prostě se nedá. Prostě naspeedovaný full v červeném, s tím nic moc neudělám. Ale oni stejně nedostávají moc často goldy, jako těch 14 tisíc, to je kvůli tomu, že má ten třetí kostým z podsvětí, takže vidíte, že to má něco dněny a nic ze mě nesekají. Jinak, ještě než se dostaneme k výsledkům kování, tak se podíváme schválně tady do Síně slávy. Vidíte, že se ještě pořád držím na 8. místě. Minule si myslím, že jsem byl dokonce na 9., takže ještě se snažím tak nějak aktivně klikat, ale prostě tyhle ty hovada mi furt utíkají. Tady vidíte Primus, už je na 3. místě. Tyjo, ten Maftek, co tu byl, ten asi smazal postavu. Nebo nevím, kam zmizel. Určitě smazal postavu, tak tomu nerozumím moc. Nebo ho smazali oni, protože podle mě, no nevím, upřímně nevím, co se s ním stalo, ale prostě tady není, bohužel. Farmilo se z něj krásně. Jak vidíte, že Primus se Salerikem už jsou 3., 4., to jsou docela hovada. Schválně se podíváme, jak vypadají po kovacím eventu. Ty totiž určitě kovali na 2 vlny, protože měli miliardy dýní a králíků. Tak schválně. Ty krása, to jsem ani neviděl, že se kove takováhle zbraň. Ichuriovo krátký meč ohně. Ty vole, to vidíte, to jsem ani nevěděl, že Ichuriovka na 106 se ještě ková. Ani nevím, jestli se to upřímně vyplatí. No, jakože dává mu to i kryt, hodně statů, velký poškod. Asi se to vyplatí, ty jo. No, určitě se to vyplatí, kluci si to zjistili určitě na 1000%, protože ty by žádný šitky nekovali. Jinak Primus má ještě oranžový amulet, ale jinak tady červená záletovka. Takže Primus má vlastně jenom 3 oranžové věci, 4 oranžové věci a jinak je v červeném. Vidíte, že ty věci, to už je úplný blázinec, ty krása. Amazonek. Antoniovo zkázy, ty by se mi taky líbily. No. Ale vidíte, že nemám 50% na blok, což jako si myslím, že je nejdůležitější stat, ale 50 na kryt má. Tak se schválně ještě kouknem na Salerika, aby nebyl uražený. Vidíte, že ten má ještě Gájovku vraždy, červená Luciovka zloby, ty krása, to jsou dobrý itemy, no. Luciovku zloby jsem možná taky mohl zkusit. Luciovo medailon rozkoše, dále to samoty. Takže, jestli to dobře chápu, tak Salerik má jen jeden oranžový item a jinak je v červeném, ty vole, to jsou hovada, to je hrozný. Jinak porovnáme si schválně poškození. Jo. Gájovka, to je stejný jak Antoniovka, takže to je 352 až 418 a schválně kolik má ta Ichuriovka. Ty krásno, tak to má o 14 větší poškození, tak to je brutus. To jsem ani nevěděl, vidíte to. To je docela drsný. Tak schválně se teď ale podíváme na výsledky mýho kování. I když ještě bych si měl udělat si pořádek v inventáři, já jsem byl fakt strašně, ale strašně línej. A nic se mi nechtělo dělat do Gladiátusu upřímně. Ale tak jako to mi určitě odpustíte. Já tady sežeru nějaký ty vejce. Tyjo. Ani teďka koukám, že už mě vypršel ten Centurion. Což samozřejmě já si ho nahodím. To se nebojte. Ale nahodím ho asi až dneska odpoledne, protože teď ještě budu jezdit po stavbách. A dneska bych stejně nic moc přes den neodklikal, takže to budu řešit večer. Pak si ho na sebe nahodím a pořádně začnu zase klikat. Ale pojďme se už podívat na to. Kování, kecání už bylo dost. Já musím říct, že jsem z toho nervózní, jako svině teda upřímně lidi. Tak se schválně podíváme odzadu. Takže rukavice, Antoniovky, brutality. Vidíte, že jsem koval 81% šance na ukování. 37 fialová, 57 oranžová, 6 červená. A 81% očividně nestačí, takže toto začíná krásně.
Takže bohužel tohle nevíde. Co dál? Hele, tady se něco vyšlo. Luciovka Amazonek, ty jo, to jsem rád docela. Ale jako vlastně mi se Zlatou Malefikou na 53% na červenou, prostě, ty vole, jestli to takhle půjde dál se vším, tak já se na to fakt vyseru. Prostě já nevím, proč je moje postava tak zakletá, ale mně se nedaří nic uchovat, prostě. Ale tak je to pořád velký upgrade oproti tý, co mám. Je na vyšší level a je ve větší kvalitě, takže to mě určitě boostne. Ty vole, jo, fuj, to jsem se, tohle bylo jenom z oranžovo-purpurových materiálů a stříbrnou malefikou, což jako na jednoho žoldáka bude super. Myslím, že tam mám ještě na jednom nějakou fialovou věc, takže za tohle jsem docela rád, to si tady uklidím sem. Neďte mě, já vím, že mám v inventáři hrozný bordel, já se za to stydím, ale co s tím mám dělat? Já prostě byl jiný to třídě. A teď to hlavně, ty vole, jestli tam nebude červená zbraň, tak se na to pak vyceru. Ty vole, jas, konečně, konečně tam je, ty vole. Ah, ty vole, tak už je tady mám aspoň červenou věc, no tak to jsem šťastný. Nic víc jsem nechtěl od tohohle eventu, takže naprostá spokojenost, konečně se mi boostne poškození a nebudou mě tady farmit ty ostatní hajzlové, který prostě měli štěstí a ukovali červenou ichorjovku, tak teď jděte do prdele, já mám totiž červenou Antoniovku vraždy. Už se těším, až ji nasadím na sebe, lidi. Ale teď už bych si měl udělat to místo. Ty vole, já nevím, co s těma vejcema prostě. Jakože vyhazovat ji určitě nebudu a než je spotřebuju, tak to bude zas milénium. Já tady rozprodám nějaký ty šperky. Ty vole, možná naházím do gildy na sklad nějaký jídlo, protože toho mám strašně moc a už ho tolik nepotřebuji. Koukám, že v gildě žádný není, takže já tam dám to, co mám bez duševního pouta. Ty krásy lidi, já jsem úplně blbej. Já jsem včera zapomněl prodat ty svitky, což je kolik. Ty vole, já jsem se mohl vycvičit o nějaký 2 miliony víc, ne? Ty vole, já jsem zapomněl na 4 miliony, co mám v váglu, já jsem úplný retard. No, nic, tak tyhle goldy tu tratím příští kostýmovku. Do hajzlu, no tak to bych se ze sebe posral. Jsem se tak soustředil na to kování, že jsem zapomněl na ty svitky. Sakra, tak to jsem pěkný vůl. No, to se nedá nic dělat. No, každopádně udělal jsem si aspoň trochu místa, takže tady mám aspoň na tyhle čachry s itemama. Já si samozřejmě všechno teďka zdokonalím. Ty vole, ale kašlu na to, dám do toho i ten kámen štěstí. Že si tady uložím do zásilek všechny matroše, ale teď to nejdůležitější. Konečně na sebe nahodím tady tu zbraň. Ještě nevím, jestli má nějaký brousek, ale schválně se podíváme, kolik mě to vylepší poškození. No, zatím mám nějaký brousek 24 poškození, což tam zatím dám, protože jiný nemám a když se mi povede sehnat nějaký lepší, nejlíp oranžový, tak to sundám houbičkou a pak si dám lepší brousek, ale prozatím si myslím, že tenhle ten bude stačit hod, no. Teda musí, jiný tam nemám a já už si tu zbraň chci nechat. Každopádně já si dám ještě jeden brousek i na tuhle zbraň. Aha. Nelze. No to je jedno, to tam pak nahodím na žoldákovi. Každopádně já, jo nelze, protože už na tom brousek je. Každopádně poškození je lepší o nějakých 44, ty kráso, tak to je velký boost jak svině. Takhle jsem měl 444 až 501 a s tím červeným mám 480 až 557, takže paráda, já jsem se ventem naprosto spokojený a teď se mi to bude klikat s mnohem větší chutí, vám musím říct, s mnohem větší chutí. Každopádně, já si ještě vezmu tady ty dvě věci, naházím to i na žoldáky, protože samozřejmě žoldáci jsou taky velmi důležití. Ještě na ten druhý meč si hodím brousek. Ještě si hodíme sem brousek a podíváme se. Tady na to mám úplně šickou zbraň, takže sem já hodím určitě ten lepší. Tak, no to je krása. Nádhera. A ještě nějaký žoldák, myslím. Tohle je nejlečitel, tak ten mě netrápí. Ale tady gájovka vraždy, půjde za gájovku vraždy, ale v oranžové kvalitě. Tomu se říká upgrade. A teď mám aspoň na všech žoldákách, teď mám na všech žoldákách, skoro na všech žoldákách, aspoň oranžovou zbraň, no. Ty vole. Tak tady tomu ještě vyměním určitě teda za gájovku vraždy, i když jako nevím, jestli se to vyplatí, když mě to ubere tu dovednost. No nechám si ji zatím v baglu a až se mi povede sehnat nějakou lepší věc na staty, tak vyměním samozřejmě tu ichorjovku za gájovku. No a každopádně to hlavně ještě, co jsem chtěl vyměnit, je helma na mý hlavní postavě, protože ta Luciovka čakry je samozřejmě k ničemu. Já si tady doplním aspoň víc sílu a už mě chybí vlastně jenom inteligence.
A tu já doplním tadyhle přes nějaký prášek. Tady mám nejvyšší level, tak ten na to prdnem. A mám konečně doplněn úplně všechny staty, 50% blok, docela pěkný poškození, chybí mi teda ještě 4% kritu, ale to už si myslím, že to poslední, co mě trápí. A 18 tisíc brnění, tak schválně se podíváme na srovnání v aréně, jak si stojíme. Takže tady mám lepší poškození i to, ale on má pak ty na staty, no. Tak to zkusíme. Škoda. Jakože kdybych zapnul pak ty na staty, tak si myslím, že bych ji porazil, že bych tady Bartony porazil, protože bych měl taky nějakých 800 dovednost a přes 1000 obratnost, protože tu mám maxnutou. Každopádně já už jsem do té hry nedal ani korunu, protože mě štvalo to kování, ale teď tam asi si Centuriona ještě koupím, až mě dojdou ty vejce a zase pojedu pořádně. Ta zbraň mě fakt potěšila konečně. Teď už mám vlastně dvě červené věci a chybí mě ještě vlastně vyměnit dvě oranžové věci. S tím, že já ještě kovu tady amulet. Což já tohle video vydám asi až večer, takže já to tady střihnu, jdu makat a až se vrátím, tak už tohle bude ukovaný a budem pokračovat ve videu. Tak jsem zpátky po náročným a dlouhým pracovním dni, ale každopádně jdeme se podívat, jak dopadlo naše kování. Já to ještě takhle zvednu s dovolením. Doufám, že aspoň ten amulet vyjde v nějaký té oranžové kvalitě. Jako co, ty vole hovno, děláte si prdel. Tak tohle to docela vykompenzovalo moji smůlu z předchozích kování, protože jsem ten amulet koval asi s oranžovo-purpurovýma věcma a myslím, že tam bylo nějakých kolik, 9% na červený, takže jako tady s tím si samozřejmě nebudu stěžovat. A jsem docela rád, že mi to konečně vyšlo, ty vole, tak teďka mám zase motivaci a budu klikat jako blázen, věřte tomu. Já si ho tady hnedka opravím, nahodím na sebe. Tady vidíte, že já jsem přišel vlastně a už jsem na sebe nahodil pre toho Centuriona, protože mám tady 24 bodů. Zatím to je jenom z toho vejce, ale určitě dokoupím, obnovím, zase budu klikat a doufám, že se tak nějak dobeláme k tomu levelu 100, protože upřímně lidi, ten level 98, od toho levelu 96 je to prostě utrpení. Navíc já prostě fakt nevím, co je efektivnější klikat. Jestli zůstat vlastně v této oblasti a klikat větší výpravu, vlastně tady tu vesnici Vandalů, anebo jestli se vrátit, nevím, kde to bylo, myslím, že to bylo v Africe, na toho šamana a Samosovu cestu, ale prostě tam jsou malé výpravy, to jsou jakoby o 5 levelů nižší výpravy, což prostě hlavní přísun expu a goldu je, že jo, z výprav, z toho bludiště, jako nevím, můžete říkat, že z toho padají dobrý věci, ale mně z toho zatím padá úplný hovno, takže jako bludiště pro mě zatím není až zas tak významný a vlastně tady je to bludiště až tady v zeleném lese, až od levelu 102 to pokročilý, takže je to prostě úplně na hovno a já upřímně fakt nevím, co se vyplatí víc teda. Ale já osobně zůstanu tady a budu prostě klikat ty větší výpravy, protože zase jako šlo by to udělat, takže tady odklikáte výpravy, pak se přesunete, odklikáte bludiště, zase se přesunete, zase odklikáte výpravy, ale upřímně nevím, jestli by to vůbec bylo nějaký efektivní a udržitelný, protože by to stalo dvakrát tolik času a já upřímně poslední dobou ten gladiátus jsem trošku flákal a prostě jsem na něj neměl tolik času. Klidně den mě propadla touha prostě, což je na hovno samozřejmě, ale nedá se nic dělat. Ty hry hold s reálným životem se musí skloubit a vždycky jít do ústraní. No, uvidíme časem, třeba se časem dostanu na těch 10 000 odběratelů, kdy můžete zpeněžit videa a bude mi to dávat smysl. Každopádně já jsem teď uvázaný v hypotéce, takže pro mě nepřipadá v úvahu přestat pracovat určitě. Což jako teďka dozoruju stavby, což mě i baví, takže vlastně bych ani nechtěl přestat pracovat. Docela rád se v tomto rozvíjím a přece jenom jsem kvůli tomu studoval vejšku, takže rozumíte. Každopádně já si nasadím ten amulet, tak ty vole, z něj mám fakt úplně extrémní radost. Červená Luciovka rozkoše, to vždycky potěší. Samozřejmě bych si měl určitě uklidit i zásilky, ale tím vás nebudu zatěžovat na video, to je taková, jak bych to řekl, otravná práce, kterou já si udělám za kamerou. Dám si tady inteligenci na můj amulet. Ty vole, teď mě dochází, že já jsem úplně blbej. Vy jste si museli říkat, když jsem dával inteligenci na helmu, že jsem úplně retard, protože na to samozřejmě jsem měl dát tady tu zbroj, takže já hned toto půjde si, ty vole, já jsem úplně blbej. Já si prostě budu muset vydražit houbičku na level 100, na kolik potřebuji, ty vole, na 113 minimálně, prosím, řekněte mi, že funkční síně. Nesmějte se vy, já jsem na to fakt zapomněl, já jsem měl úplný brain lag, takzvaně asi.
No to já tady ještě ani level 103 věci nevidím. No takže já si budu muset počkat, až budu mít větší houbu a smažu to samozřejmě tady o tu inteligenci a dám tam tady tu zbroj, protože vlastně na všech věcech chcete mít vždycky zbroj. I když samozřejmě doplnit inteligence je taky důležitý, ale to se dává prostě na šperky. No nedá se svítit, hold, to opravím později. Každopádně já jsem se chtěl ještě ke konci videa podívat vlastně na Primusova a Salerikova žoldáky, protože ty vole, on už je full v červeném skoro. No tak to vidíte, Primus si naházel ty věci až teď, protože ráno to ještě asi neměl ukovaný, nebo to neměl připraven. Každopádně má už tady červenou Antoniovku vraždy, červenou Luciovku, skvělý, fajn, si to je úplně super, ty kráso. No už má 50-50. Ty vole, to jsou hovada, kluci, jako hezká práce, no co vám na to mám říct? Jste dobrý, táhnou teďka vlastně kluci i guildu. Teďka mě tady nutí, ať začnu vybírat goldy na stavbu cvičiště, což asi jako teda nakonec udělám, no ale upřímně nevím, kdy na to vezmu čas, protože vlastně když jsem se učil na zkoušky, tak jsem měl celý den a mohl jsem v kuse vybírat, to vám každou hodinu napíšou 3 lidi a já na to teď prostě nemám, no. To jako můžeme vybírat tak maximálně někdy od 5 odpoledne do večera, ale no, že by se mi chtělo celý den u toho sedět a vybírat goldy na cvičiště, to se musím přiznat, že úplně se mi nechce. Takže vlastně Primus má už jenom dvě oranžové věci na hlavní postavě. Ty vole. On má takhle namakanýho i toho tanka. Jo, vidíte, gájovku zloby, tu jsem si chtěl ukovat na tom speedu a tam mě třikrát nevyšla, takže tam už jsem se na to skoro vysral, protože tam mám strašnou smůlu. Jsem tam koval 4 věci, asi s 80% na červenou, břen mi dali surky v gildě a všechno oranžový, takže na to seru, už tam to je prostě úplně, úplně mě to frustruje. Každopádně, jako kdybych měl věci jako tady Primus na svém tankovi, tak bych se určitě nezlobil. Podívejte se na to, to je strašná raketa. No, tady ty on má prostě červený věci i na healerovi. To není normální. Červená, ale jako na žaldákách má fialový a modrý, no, tak to ještě to není až zas takový extrém, jaký by mohl být, ale mně je úplně jasný, že se na to kluci podívají, ty vole, a pak budou agresivně zase vykupovat všechny surky a na nás chudáky nic nezbyde. A tady jako i na těch žoldách to mají docela dobrý, no, tak Primus má prostě červený zbraně všude, tady to je moc pěkná, jo. Primus má červený zbraně na všem, ještě se mrkne schválně na Salerika, jak je na tom. Tomu chybí už jenom boty, jo. Boty, ty vole, tak Salerik už má všechno až na boty. Ten má dokonce nějaký marteloboseák z vraždy. To ani neznám upřímně. A proč on má marteloboseák z vraždy? To je 370 až 442. 370 až 400. Ty vole, on má. Vidíte to, tak Salerik má dokonce větší poškození než Primus na zbraně. To je docela drsný. To já jsem ty Marcelovo věci ani nevěděl, že se vůbec kovají. Tyjo. To vidím snad poprvé. No, každopádně tak dobrá inspirace. A Marcelovo svitek stejně ani nemám, takže to mě nemusí nějak trápit. No, každopádně já bych tenhle ten event shrnul jako konečně velmi úspěšný jako kovací, protože tady mám vlastně raz, dvě červené věci mi padly, takže já jsem maximálně spokojený, ale upřímně fakt nechápu ty šance, protože na tenhle ten amulet jsem měl, já schválně si to najdu a hodím vám sem výstřižek, když jsem to dával kovat, když jsme se na to koukali, protože nevěřím tomu, že jsem tam měl více 10%. A prostě tady to nevíde, tady to nevíde. Tady na rukavice jsem měl 82% šancí na ukování, taky nevyšly. Bych se z toho posral. Každopádně příští event si zkusím udělat nějaký pořádný rukavice určitě. A nevím, co budu měnit upřímně. Možná nějaký brnko ukovám nový. To mám asi teďka nejslabší, když já fakt nevím. Asi štít spíš. A nevím, jak to bude s inteligencí. No, protože teďka mám vlastně na inteligenci štít. Jenom štít mám na inteligenci, ale mám ji doplněnou, no, tak jako asi v pohodě, ale budu muset ukovat určitě něco, co dává stejně inteligence, takže štít asi bych potřeboval červenou táletovku, ale na to už já nemám věci vůbec v kování. Každopádně já tohle video nebudu uměle natahovat, doufám, že jste rádi, že vidíte po 3 týdnech zase epizodu z Gladiatusu, teďka mě to zase chytlo, protože tyhle ta zbraně, já už jsem z toho byl fakt úplně nešťastný a vidíte to poškození, jak se zvedlo, teďka bude všechno hnedka mnohem zábavnější. Do příštího eventu, do příští kostýmové slavnosti se pokusím našetřit co nejvíc goldů, abych dohnal tu dovednost aspoň na nějakých 400, abych ji chtěl vycvičit. No a tady charisma s inteligencí aspoň 200 pade, takže teďka budu co nejvíc klikat, abych měl hodně goldů, poctivě budu ukládat.
Já jsem byl poslední dobou docela i línej, takže když jsem dal třeba 90 goldů, tak jsem tady odklik nějaký start, takže jsem vlastně i promrdával nějaký goldy, když to tak blbě řeknu. Ale tomu je konec, já teďka mimo video si samozřejmě ještě uložím nějaký goldy, tady si dám ještě zpracovat amulet a tady u pohledu do kovárny se s váma rozloučím. Dejte mi vědět, jestli vás tato série pořád baví, jestli chcete víc videí. Pokud se vám moje tvorba líbí, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, aby vám neuniklo další videjko. Nejvíc mě můžete odměnit lajkem, protože čím víc mi lajkujete ty díly, vlastně tak tím já mám větší motivaci tvořit další z těch daných her. A musím říct, že teďka i série teda z těch divokých kmenů je rozjetá jako hovado. Každopádně já už to nebudu prodlužovat, mějte se hezky a ahoj.